Jo, No nevrní, vrň. Jo, vrň, vrň, vrň. Vrň, vrň. Tady každý má si vytvořit. Já nevím. Já nevím. Masáž tak rozsatý, minimálně. Co zabrat? Ty jsi to děláš pěkně, ale... No, že jo, víc. No. A to stačí. Aby jsi se moc pamostal. Ne, jo. Tak zase zítra. Tak, pokračovali. Co máte různý hosty, ty. Ne, a tady vždycky, jako když jste hezký, vole, tak... To je hovno, vole. A stáč, zaplať, a zaplať. Hezko? Ale... Nabrat se a teďka dá. A tak dá to svá pomalu, celý život. Na trávě s vám,